Vršavá docela, kdo nám to tam urval, vypadalo to na Bajtý, Vyškov, Tom Prtílek a za ním Benátky a Adam Mároši. No a kdo tam jede za těma dvěma borcema, tam vidím tři řecký úbory, takže pět jezdů je tam hezky u sebe, od čtyři postupový místa. V čele je to Tom Prtílek, Bajtý, Vyškov, za ním je tam Adam Mároši na trojce 0-5. Kuba Topinka a na místě čtvrtý postupový 21, což je Jirka Knaf. Pojďme se podívat na cíl, jak to tam dopadne. Tam máme opět nějakou změnu pořadí. V finále pojede 0-1 Tom Prtílek, taktéž pojede v finále Adam Mároši. Kuba.